Dámy a pánové, tento podcast sponzoruji já. Já, Standa ze Standa Show a Talk TV, protože pro vás mám tady nabídku, dívejte se. Kupte si náš vánoční voucher, je to super, voucher, nejlepší voucher, který jste kdy viděli. Předplatné Talk TV na celý rok, jo? vypadá takhle, je fakt krásný, design dělal Lukáš Beverka, se. to je nádhera. Takže pokud znáte někoho, kdo má rád Standa Show nebo naše pořady, někoho, kdo kouká na moje streamy, Kupte mu to, uděláte mu radost, je to dárek, hele, pět minut práce a můžete udělat radost na několik hodin, na celý rok bude mít přístup tenhle ten člověk obdarovaný, no a to je prostě hromada lásky, hromada radosti a hromada všeho, takže běžte na talktv.cz lomeno darovat a nebo odkaz v popisku videa se proklikněte. Díky a užijte si podcast. Dobrý den dámy a pánové, vítám vás na dnešním vysílání a naším hostem je dneska Martin Ondráček a televizák, bývalý ředitel a šéf redaktor zpravodajství, ideamaker a, a věnujete se marketingu, podcastům, vintage, vintage hifi, příběhu z diáků a tak dále a tak dále. Dobrý Spoustu večer. věcí. A my bychom možná mohli říct, jak jsme se potkali, protože já jsem vás viděl teďka před čtyři... My jsme se kdysi dávno, to vy nevíte, my jsme se potkali v rozhlase. Ano, to je možné. Vy jste byl můj nadřízený. Taky jsem... jsem byl nadřízený? Já jsem se vás bál, no. Zdaleka no, nejste sám, ale jako pesklí štěká nekoušet. Tak, uh, jako víme. Připravovali jsme spolu koncert z Václavského náměstí 17. listopadu. Ježiš, mané, já to asi si pamatuju, to byl jsem dobrý tam byl koncert. za ajťáky a my jsme dělali přímý přenos na internet vlastně. Ano, ano. A všichni ano, jsme ano. se báli, že to nevíde a nakonec to mělo úspěch. Vidíte, jak jsem motivoval <laughs> <Ano. jas. laughs> Ale my jsme se hlavně potkali na Křišťalové lupě před ano. Uh, pár týdny, protože uh, projekt, kterému vyděláte marketingovou podporu Zbraně pro Ukrajinu CZ, tak vyhrál Křišťalovou uh, lupu za, za marketingovou inspiraci, ale také uh, celkové vítězství vlastně. Uh, takže gratuluju. Děkuji, jsme byli velmi potěšení, že jsme takhle urvali vítězství. Bylo super. No a uh, já jsem na ten váš projekt koukal, to je ale jako nesmírně zajímavá věc. Vy vlastně vybíráte od lidí, pení... ne, ne od státu, nebo jako, od lidí, to ano. nejsou dotace, od lidí vybíráte ano, peníze ano. a koupíte tank třeba. Ano. To ano, je... takhle to. <laughs> to... jo, takhle, by to děláme, takhle, to, takhle to děláme, takhle to je jednoduchý, No. Uh, takže já vám moc rád tady udělám jako vlastně trošku promo, uh, protože mě ten projekt přijde skvělej, uh, právě proto, že vybíráte od lidí, takže vám nikdo nemůže říct ani půl slova, jako mm. to prostě je naprosto dobrovolná záležitost. Na uh, z adrese www.zbranipoukraninu.cz tak člověk může takhle jako koupit, vy říkáte dárek Putinovi, což ano. se mi taky líbí. A uh, teďka je tady aktivní, uh, jak si kampaň vybíráte 90 milionů peněz ano. Na, na Viktory. Můžete nám říct něco o tom, kdyby chtěl někdo přispět, co to vlastně je ten Viktor? Ale když půjdete nahoru jo, a rozkliknete to video, tady ještě, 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 teď ještě, ještě, tohleto, když to zvětšíte, a rozkliknete to, ano. dáte to na hlas. Dáte to na začátek a dejte to na hlas. Pál. Viktor je, okay. Viktor je věc, která podle všeho bude velmi efektivní v boji proti dronům na Ukrajině. Vzláště mm. proti těm mopedům. To jsou ty ty šáhydy, takový ty drony, co lítají pomalu. Ty iránský. No, to jsou oni. Yeah. Ono to lítá pomalu a, a tohle je, je vlastně kulometní dvojček, který je umístěný na e, Toyotě. E, myslím, že na Hiluxu to je. Která má speciálně vystužený podvozek a, a to 13,5 mm, to má ráži, a, nebo 12,5, jestli se nemýlim, a má to roční vidění. A všichni říkají, že jako takovýhle autíčko se dvěmi Ukrajinci, který mají normálně řidičák typu B a naučí se za odpoledne s tím letím střílet, mm -hmm. bude velmi efektivní. A skvělý teda na tom je, že to je nejen použitelný prostřelbu jako do vzduchu, ale že když to jako otaretujete, tak můžete střílet vlastně před sebe. Mm, mm, Takže když je někde nějaký les a máte nějaký podezření, mm, že tam někdo v tom lesu je, tak je třeba vyženete tím letím. A, a, skvělý na tom je, že, že tohle, to, co my jsme pojmenovali Viktor, tak je výrobek české zbrojovky a je to vlastně věc, která je certifikovaná a, a oni se inspirovali vlastně islámským státem a tak dále, vlastně, když se díváte na, na army videa z Ukrajiny, tak oni všichni jako tam montují na nějaké podvozky něco, co střílí. Hmm. to je prostě super věc, hmm. protože jste jako strašně mobilní, jako rychle ujedete, může to ovládat jenom jeden jediný člověk a se mu říká jako, v tomu říkají techniko. A, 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 je to vlastně jako relativně jako hrozně levný. Jo. Stojí 6 milionů korun. Z čehož, to, to, jedno autíčko, to, jedno autíčko. ale z čeho si vemte, že, že. včetně ten, toho kanálu no, včetně no, všechno. Ano, ano, právě. A ten podvozek, tohle je ten starší jako model, to bude na novějších modelech. A že vy dostanete to autíčko, který je to osmiválec, benzín, teď je to jako nový auto, teď je jako vystužený, to umí upalovat i s tím kanónem, to jede asi 90 v terénu asi 60, takže to je velmi výkonný. K tomu máte noční výdění, máte ten kanon. A to celý je za 6 milionů korun. Mm -hmm. Což někomu může připadat hodně, Hmm, Ale když si jako vemete, kolik stojí jako zbraně. Ako, pardon, kolik stojí obyčejný dobrý kvalitní ofrou. Jako, no a kolik no. stojí dobrý kvalitní off-road, tak tady máte jako velmi jakoby účinnou zbraň. A, a my jsme někde jako na polovině. A skvělý na tom je to, že za tu částku těch 90 milionů, my jich pošleme tam 15. A to, když si jako vemete, že byste ke každý jako elektrárně dal jako dva tak máte sedm nějakých jako elektráre nebo nějakých jako rozvaděčů nebo jako ochráníte, že už mně se na tom jako líbí, že, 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 to je jako, že si myslím, že to je jako docela jako fakt fajn pomoc. Mm -hmm. No já jsem koukal, že vy snad teďka v tuto chvíli, tady je takový pěkný obrázek, máte vybráno na vlastně částku na sedm. No my tomu říkáme tý... adventní kalendář. Jako... <laughs> Podkrýváme odvětní kalendář. Pro Putina? A, no, ano, a, a máme, jsme na půlce. Máme 44 milionů korun, potřebujeme 90. Hmm. To tam ještě není započítaný víkend, takže já si myslím, že se pře přehoupneme třeba zítra přes možná přes 47, jako, že budeme jako opravdu jako za půlkou. A když dá pámbu, tak v polovině února m, tam těch 90 bude a a, a my m, jako podhalíme novou zbraň, na kterou se budeme skládat, pokud to ještě bude potřeba. Hmm. No, um, Jak to někdy bývá u těch sbírek? Těch jak, jak to funguje jako na pozadí ve skutečnosti? Tak vy vyberete těch 90 milionů, a řeknu, nějaký, jak z, těch, to, nějaký já... z těch peněz se asi ztratí někde Ne, Ne, já vám ne? řeknu, jak to funguje. To funguje tak, že, že, že... celý příběh toho webu je takový, že. že... Vlastně v den, kdy začala válka, tak náměstek pro vyzbrojování, není pro vyzbrojování, ale pro průmyslovou spolupráci to má doktor Tomáš kopečný přišel s nápadem zřídit účet na ukrajinské ambasádě, na které by lidi mohli posílat peníze na nákup zbraní. Mhm. A tam velmi rychle dotekla si miliarda, 100 milionů. A ten účet funguje tak, že že z něj se platí. Hm, českým výrobcům zbraní, protože podmínka použití peněz z toho účtu je, že se budou utrácet v Čechách ty peníze, a ty vyřizují se povolení a ty zbraně se posílají na Ukrajinu. A když přestali ty peníze na tenhle ten účet týct, protože už ta potřeba, jako už ty lidi po měsíci, tak se o to začal zajímat Dalibor Dědek. Dalibor ze telefona zavolal mi a říkal, hele, tady je nějaký účet, na který tekly nějaký prachy a on není jako nikdo, kdo by se o ten účet jako staral. A to je vlastně jako skvělý, jo, protože vy máte nějaký účet a všechno za tím účtem už jde jako mimo vás. Nechcete prostě, jako, prostě jezdit po zbrojovkách a jako, zařizovat ty papíry Zasný. a ty razítka. A ty, takže vy víte, že jako partnerem toho účtu je vlastně jako stát. Vy víte, že je nějaká jako zbraň. Vy víte, koho se ten stát zeptá na to, jestli generální štáb na Ukrajině by tu zbraň jako chtěl. Oni řeknou ano, my ji chceme a z toho účtu zaplatíme. A, a, a vy jako vyberete a ve chvíli, kdy vy jste v kontaktu jako s tím výrobcem, takže jestli kdy se to dodá a tak dále, jaký to má parametry, nějak se s ním o tom jako bavíte, aby to bylo reálný, No a pak se o to ten stát postará. Hmm. Protože proces jako vývozu zbraní je neuvěřitelně jako komplikovaný složitý. K tomu se vyjadřují asi čtyři ministerstva, e, tajné služby, e, to, totiž, to, a, vy, a, a vy vlastně víte, že díky tomu máte jistotu, že to nikdo jako neukradne. Jo? Protože no. to, to není tak, že vy vemete jako tank, pošlete ho jako na Ukrajinu a on tam jako zmizí. S těma zbraněma to dneska funguje tak, že vy přesně víte jako kam se ten někdo dodá, někdo ho přijímá, ten má nějaký pasport, vy potom víte, jaké osutí zbraně jste schopni jakou dosledovat. A mě vždycky baví tyhle ty dezoláti, kteří říkají, to stejně jenom někdo ukradne. A já říkám, tak jako tohle, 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 prostě jako fyzicky není možné. Hmm. Protože je v tom stát, je v tom ministerstvo obrany, je v tom jako ukrajinská jakoby, strana a, a, tam se opravdu při těch zbraňových dodávkách se prostě opravdu strašně hlídá všema jako možnýma službama, který má ten stát k dispozici, aby ty dodávky opravdu končily tam, kde mají být a aby se nestalo, že to někdo jako ukradne a někdo to prodá. To je super. Což je jako, jako dobrý, že nechcete vlastně jako ještě k tomu, že děláte tohleto, tak zahřizovat tady dodávky jako tanku pro ukrajinskou armádu. To prostě vlastně není možné. No, vy, když zmiňujete ten tank, tak uh, to byla jedna z prvních věcí, co jsem zaregistroval od vás, uh, což byl tank Tomáš za 33 milionů. To už se vybralo, mm -hmm. tady tenhle, ten fešák mm -hmm. uh, a ví jak to s tím tankem vypadá? Víte, kde teďka je, teda, jak to dopadlo? Ne, on totiž jako na to je nejlepší, to, že my jsme 33 milionů korun, ale on stal jenom 25. Aha. Protože já jsem Tank ne... je tak hlavný, jo. No, jám potom tak to že, si koupím taky. No, a tak ono mám asi neprodají, ale, <laughs> ale tam je for je v tom, že on se vyváží, takže tam DPH jako v tom není. <laughs> což já jsem netušil, ale tak to je v pořádku, vybrali jsme jako víc. A my nevíme, kde ten tank je. Ale Znám člověka, který mi řekl, že měl informaci, kde byl jako prvotně nasazený a existuje nějaká dohoda o tom, že až ukrajinská strana uzná za vhodný, tak nám pošlou nějaký pozdrav. Takže já čekám, že se jednoho dne na, na Twitterovém účtu generálního štábu ukrajinského objeví video, kde na nás bude mávat osádka jako Tomáše a bude u toho mávat hmm. jako vlajkama a když dá pámbu, tak budou mít na sobě trička Fuck you Putin, který já jsem jim do toho tanku dal s <laughs> dopis, dopisem a, a, a na, uvidíme. Skvělý na tomhle tom je, je to, že my jsme tam poslali ten první tank. Řekněte, já jenom tady uh, ukážu i ty trička teda, abyste neslali tyhle sty, předpokládám. Uh -huh. Takže to i tyhle trička posíláte na Ukrajinu jako no, morální tam, podporu? No, já jsem jich teď asi 30 poslal našim vojákům, kteří tam jsou, našim medikům jako medicům, přes to nějaký jako med. kamarády. Z teď někdo psal z Ukrajiny, že moc děkuje za to tričko, nějak jsme jako něco domlouvali. A, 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 ono to totiž je, jo, já jsem chtěl domluvit s tím Tomášem, jo. takže jako skvělý je, že já nevím, jestli to Tomáš inspiroval. Ale v každém případě vláda Spojených států s vládou Holandska asi před měsícem oznámila, že kupují 100 T-72 ve stejné konfiguraci, jako byl Tomáš. A je možný, že jako ten Tomáš, který měl poměrně jako slušný zásah, a já jsem prostě přišel domů, nějaká a, a, a moje manželka nebo mi říkala snad, hele, podívej se tady na BBC, běží kraul tam běželi, že složili jako na tank, to bylo jako super. A pak, když tady bylo to zasedání toho předsednictví, tak jako ukrajinský premiér mluvil o Tomášovi jako o tanku, tak já jsem si říkal, to je dobrý, takhle jako, mě jsme jako zasáhli. jsem, jsem, jako, před... jsem byl nadšený. No já jsem to a nevím, co je na tom pravdy, že ten Tomáš je jako Tomáš Garek Masaryk, že to vychází. Hele. Je pravda? Že jste ho pojmenovali prezidentovi bývalému? Tomášů je spousta, třeba, třeba, třeba náměstek ministrině obrany Tomáš Kopečný, který je zodpovědný za vojenský zásobování. Ale Tomáš Garik Masaryk určitě je významný Čech, který by si zasloužil, aby se po něm jmenoval třeba tank. Aha. To vymýšlení těch názvů pro ty zbraně, to je disciplína samo o sobě. A proč se musí jmenovat nějak? Jako není to zase na druhou stranu bizarní, když pojmenujete tady zbraň jako... Budeme si povídat chvilku jako o marketingu. <laughs> jako Tomáš byl vlastně, Tomáš byl šťastný jako nápad mýho kamaráda, eh, já to řeknu, zrovna zlobit nebude, historika Martina Gromana, který dělá přepiště dějiny, mm -hmm. tak Martin eh, vlastně vymyslel Tomáše. A, a eh, Tomáše jako jednak jako hezký jméno český, který vlastně odkazuje k Tomáši Garikovi Masarykovi, a jednak to je Tomáš. Tomáš za to, Putine. A my jsme si hráli vlastně i s tímhle tím. A k tomu ještě jako bonus, je to vlastně jako takový to přiblblo, jako mašinka Tomáš, jako, že to je vlastně jako ještě jako se na tom dá dělat ten reverzní marketing, že něco, co je vlastně jako rostomilý a jako hezký, je ve skutečnosti jako 38 tun železa, který slouží k zabíjení rusáků. A, a nám se to vlastně od té doby, co jsme pojmenovali drony Bivoj, tak se nám to jako osvědčilo těm tankům dávat jako jména, a ono to vlastně jako funguje. Jo? Že když jsme pojmenovávali Viktory, já nemůžu říct, kdo to vymyslel, ale tak je ono strašně těžké najít jako jméno, které se používá v Čechách, který má nějakého bojového ducha. Jo? Jako, Takováhle věc, kterou jsme si na začátku ukázali, se nemůže jmenovat tanda, prostě. Jako tak to, to, co to, to vlastně říkám, že proč by to, ne. To prostě nejde, jako s tím jako nikoho nevyhruzíte, jako jo. A ani Martin, ani Honza, jako, jsou taky, jako je to takový český, prostě, jako jo. Ale Viktor už je jako docela dobrý. Jako, je tak jako Viktory, že jo, No a je v tom právě to vítězství a navíc je to jméno, který je na Ukrajině poměrně běžný hmm. a, a vlastně i já mám vždycky rád, když to má jako trošku nějaký přesah. A já, když mi to ten můj kamarád, který na to přišel, že jsem za Boha nebo přijít na to jméno, říkal, tak já jsem říkal, jako myslíš Viktor čističil. jo. A, a, no a, ty, a, a ono to vždycky to nějak jako, a nějak jsme se jako v těch jménech zaplat pámbu, jako zatím trefovali, jako že ty jména vlastně fungujou. Mm -hmm. No ono se tánu? říká, že jakmile člověk něco pojmenuje, tak to má vztah. No samozřejmě. To prostě samozřejmě. A vlastně ta, ta kampaň, kterou my děláme třeba na ty Viktory teď, tak je... Bude trvat tři měsíce, že jo? Hmm. A my o nich mluvíme, máte adventní kalendář Viktorů a tak dále. A já se začínám už pomalu zabývat tím, jak se bude jmenovat jako ta následující zbraň. Že? Holka musím. by to mohla být, ne? Pro změnu zas. No já jsem si dlouho hrál s tím, že že, uh, že by jsme použili jako nějaký zdrobnělý dívčí jméno. Jo, aby to bylo jako... A teď já, Uvidíme. Necháme si to projít jakoby hlavou. Jo. Ale ta jména, to je, to je věc, která už jako patří k tomu projektu. A, a já si myslím, že, že, že ty naši fanoušci jako vlastně by nám neodpustili, kdyby jsme teď vybírali na něco, co by se jmenovalo X lomeno Z 450 římská 3. Jako jo. Že prostě je dobrý, když to jako umíme nějak jako pojmenovat. No takže, jestli tomu příběhu správně rozumím, ho, tak prostě vy jste uh, vzali tým lidí přes marketing s vámi a. My jsme na to čtyři. Čtyři? No, lidi, z toho je. Toho... věnují marketing a vlastně děláte kampaň, no, dlouhodobou kampaň, crowdfundingovou Crowdfundingovou na účet, na... který patří ukrajinský ambasádě jasný, v Praze. Jasný, což je a, jako skvělá a, záležitost. A, a vlastně jsem to já, je to, je to Jurák z Jablotronu IBL, který je jako ale hlavně programátor, je to Honza Polák, který má na starosti organizační věci, plus jako kontakty se zahraničím a je to, jsme si ukazovali to tričko a celý vizuál toho projektu a je to, je geniální prostě kreativec a designer a grafik slovenský, který se do, do, což je člověk, který má fantastické nápady a který je teda autorem i toho trička, na který jsme se tady dívali, což je podle mě jako jediný český design v oblečení, který se jako ukrat za posledních deset let. Protože tohle se prodává na takových 70 jako světových serverech, který obchodují s tričkama. Uh -huh. Protože to začalo tím, že se do toho oblékla ministrině obrany Jana Černochová, pak to volným regé krokem pokračovalo, že ona to dala, ona to dala Olegu Rezníkovovi, což je ministr obrany, a pak se do toho trička oblíkl ukrajinský velvyslanec OSN. Hmm. A tyhle ty fotky jako opravdu jako rezonovaly, že měly opravdu mnoho jako sdílení. Jo. A, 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 ono ještě to tričko je jako super, že ono má jako opravdu... Uh, to je velmi jednoduchý příběh jako toho trička. Jo. Uh. Ono vychází z fotky, z velmi brutální fotky, která je stará asi čtyři měsíce. V jednom hromadném hrobě byla nalezená vlastně kostra. Později byl identifikován ten voják, on se jmenuji, že to Olek Sovia, myslím. A ta ruka měla jako gumový pásek v barvách jako ukrajinský, Jo, jo. vlajky. A on potom dostal jako posmrtně vyznamenání a tahle ta fotka byla velmi slavná, obletla svět. Jo. A mě druhý den, druhý den ten náš grafik poslal vlastně grafiku s touhletou fotkou a s tím nápisem fuck you Putin a říkal, hele, já jsem strašně jako nasraný, tak si s tím dělej, co chceš. A já jsem to dal na Twitter a Dana Drábová potom napsala <laughs> Nešlo by z toho udělat tričko? A, a tři tisíce lidí to lajklo. Tak já jsem ukončil průzkum trhu večer. Tak z toho prostě uděláme tričko. Jako. To je nejlepší, že ty jako věci, nejlepší, když vznikají, jako tak, že to dlouho jako nevymýšlíte. Že ten nápad přijde jako takhle, jako pure, čistě, nebo to někoho napadne a vy to vlastně jenom zrealizujete. Hmm. A tohle tričko je vlastně super, že my to máme tak, že tam máme několik, jako máme tam různé jako merč. A ten merč funguje jako poděkování lidem, který dají dar na účet ukrajinské ambasády. A výrobu toho merče a, a distribuci platí Dalibor Dědek. A vy, když si tohle tričko koupíte, ono není levný, ono stojí 1968 korun. Uh -huh. Tak všechny ty peníze putují na účet té ambasády. Uh -huh. A my se postaráme o to, že to dostanete jako poděkování. Uh -huh. To znamená, ten princip jako funguje hrozně jako čistě. Takže to někdo takže to dotuje? No myslím, Dalibor, to Dalibor, dědek z vlastních peněz, to prostě platí. Hmm. A, a mně to přijde vlastně jako super čistý, že na tom vlastně nikdo, my to děláme za všichni, a že na tom vlastně nikdo ne, nevydělává. I když to, myslím, že to dlouho jako nebude udržitelný, protože musíme asi zřejmě i z mnoha jako důvodů jako postavit nějaký nadační fond, protože přece jenom s tím máme jako nějaký výdaje a není možný, aby to všechno směřovalo na toho nebo jeho Dalibora, jako který to jako mentoruje celý a pomáhá tomu jako na svět, ale nechcem ho prostě stahovat o, o další jako takovýhle částky. Takže uvidíme, co s tím bude dál. Mně ten váš projekt se extrémně líbí v tom, že já jsem trošku jako duší anarchista. A Tohle je úplná anarchie. vy, vy ukazujete, že jako lidé můžou platit vlastně válku. Jako, že to je poprvé, co jsem to, není, to že ne, ne, Ale ono platí. to není jako anarchie. Já, já, to mám tak, že, já to mám tak, že já jsem, když začala válka, tak já jsem byl na nějakým obědě se svýma rodičeva. A maminka byla strašně jako taková bojácná a říká, že bude jako válka. Já jsem říkal, tak pojď něco uděláme. Říkala, co? Já jsem říkal, tak si vezmeme prostě jako na chalupu, máme jako dům nebo v chalupu a vezmeme si tam ukrajinskou rodinu. A ty budeš mít pocit, že jsi něco jako udělala pro někoho. Jsou tam jako do dneška, jsou jako bezvadný a tak dále. A já jsem potom vlastně byl furt víc a víc nasraný. A mi to strašně přišlo hod, protože to kompenzovalo ten můj vztek. A můj celkař vždycky říkával, že když máš nějaký vztek, tak ho přetav v nějaký jako pozitivní čin. A já když se o tom bavím, a bavím se o tom s lidma, kteří přispívají na ten účet. A, a tak oni mi říkají, že že to funguje stejně u nich. Že oni se prostě vždycky naserou a aby jako něco udělali, tak pošlou 200 korun, 2000. Ne, ne, ne. A udělají aspoň jako něco, něco, co jako dává smysl. a, a já prostě mám za to, že ty války se nevyhrávají jako dětskou výživou. Jo. Mám velkou jako úctu k lidem, který dělají jako charitu a který pomáhá jako třeba s Mikulášem Kroupou a tak dále. V paměti národa odvedli obrovský kus práce na té Ukrajině a odvádějí. Ale furt si myslím, že humanitární pomoc je vlastně jako následek. Že, že, když nebude válka, nebude třeba humanitární pomoc. A války se prostě vyhrávají zbraněma. A čím víc zbraní, tím rychlejší konec té války. A včetně toho, že, že furt se nemůžu zbavit dojmu, že všichni ty lidi, kteří fandí Ukrajině, stojí na té správné straně. Protože ta válka nemůže skončit jiným způsobem, než že ty se, se seberou a prostě vypadnou z té Ukrajiny. A nejlépe ji vypadnou z toho Krymu a nejlépe ji vypadnou jako z toho Donbasu. A prostě jako vrátí se to někam před rok 2012, pak zaplatí váleční reparace a ještě jich polovina těch frajerů skončí v hágu. jako, Že tohle by si nikdo neměl normálně jako dovolit na té planetě. Protože jak si to někdo na té planetě dovolí, tak bude jako velký divení. Protože pak narazíme ještě jako na jinou armádu než je ruská. Ne tak ráj papírová, ale třeba na armádu takovou, jako má Čína. A to si myslím, že by bylo velký mrzení. A že jako když se tady bavíme o nějaký jako fakt světový válce, v který by se mohly používat zbraně úplně jako jinýho charakteru, než nějaký Heimarsy, který střílejí 80 km. A že by se mohly ty kontinenty vypařit, tak to, to bylo dobrý tomu jako předejít. Mm, jaké jsou reakce lidí na sociálních sítích? A teď nemyslím paní Drábovou a podpůrné, ale myslím, jako jestli se ozývá u vás v komentářích i, řekněme, ruská pátá kolona. Hele, tam moc ne, protože já je nemilosrdně vyvražďu jako zpracovce Twittera, s <laughs> tím vůbec nebavím. Takže nebělám, žádná svoboda slova. Nebne, jako nebne. A takhle, uh, já už ty narrativy mám jako naučený, jo, a když tam jsou ty lidi, jako diskutujou, jako normálně, tak se jim to snažím jako vysvětlovat, nebo ty lidi jim to vysvětlují. Ale tam většinou chodí lidi pro to, aby nám řekli, že třeba na Ukrajině se prostě jako hajluje, nebo jako A tyhle ty jako nesmysly. Jo. A většinou to jsou účty, které jsou založeny třeba v listopadu tohoto roku a mají nula sledujících. Jo. A mě to vlastně uráží, že nás z toho Petrohradu, kde jsou tyhle ty sídla těch trolů, posílají takovýhle nuly. Jakože nepoužijou žádný účet, který by už tady byl jako osvědčený, aby nás trochu, mě to vlastně rozčiluje. Jako jo. Ale je to normální, je to prostě jako normální, to je prostě jako všichni tady žijeme v době, kdy tady žije skupina lidí, který z nějakých důvodů, a to bychom byli do tří do rána, abychom si ty důvody vysvětlili, se prostě vymezovali vůči covidu a vůči, vůči očkování a kdy že to není aktuální, tak svůj život naplnili tím, že na rozdíl od nás mrk mrk, oni mrk, mrk, tu pravdu o té Ukrajině mrk, mrk znají a je to skoro okolostí ta pravda, jako kterou jim česká televize neřekne. A tyhle ty lidi, prostě tyhle ty pravdy čerpají část z nich jako z řetězových mailů a z alternativních médií, protože to jsou ty, kteří přinášejí tu pravdu. No a, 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 část z nich jsou samozřejmě lidi, kteří buď to z ideologických nebo z finančních důvodů tady vedou to, co je hybridní válka, což je něco, co tady 20 let jako frčí. A a furt mám pocit, že ten stát dostatečně si to neuvědomuje nebo s tím neumí bojovat. Hmm. No a dalo by se s tím bojovat třeba s pomocí marketingu? Kdybyste vy dostal za úkol je, s tím to bojovat? Tohle, tohle, tohle to, je, to, je jako složitější. Jo. Protože když vy se jako podíváte jako zpátky a podíváte se na tohleto, tak, tak, tak já nejsem žádný expert na tohleto. Jo. Nikdy jsem se tomu nevěnoval, nerešeržoval jsem to, nestudoval jsem to. Ale ale, když se jako zamyslím, tak někdy v roce 2005 se začalo v České republice mluvit o tom, že by Spojený státy americký tady postavili radar v Brně. Mm -hmm. A to by bylo super. Kdyby tady stál radar, tak ta země je úplně nenapadnutelná. Protože když tady máte takovýhle radar, tak to znamená, že logicky tady musíte mít americkou vojenskou základnu, logicky tady máte geniální PBOčko na hranicích proti letadlovou obranu nebo proti vzdušnou obranu. A tady najednou, huráky, tady vzniklo hnutí, který se jmenovalo nezákladná a ve spolupráci s nějakýma politikama začalo to jako rozporovat. Až ty ty, ty, ty jako lidový bouře, proti kterým se jako nikdo nestavěl, ani ten stát, který by řekl, by tady ten radar chcem z nějakých jako důvodů, jsme v NATO, tak se najednou jako zazvonil Fischerovi, což byl šéf úřednické vlády v roce 2009, se nemýlím, telefon a tam byl Barack Obama a řekl mu, že žádný radar tady nebude. Hmm. A zpětně, když se na to jako díváte, tak je vám úplně jasný, že tam jako tekly peníze z Ruska a že to byla první z operací, kdy oni jako nápak už to jenom jelo dál. Hmm. Jako první prezidentská volba, druhá prezidentská volba, další řada jako věcí podivných, který se tady dělo, který někdo jako orchestroval a který vlastně někdo řídil tak, že si vodil ty užiteční idioty, jako si je vodí dneska, který jenom proto, aby nešli s tím mainstreamem a protože v životě nedokázali nic jiného. Uh, než to, že jsou zajímaví pro své okolí tím, že mají nějaký alternativní názor, mrk, mrk, a my přece víme, že se vyvíjí na Ukrajině v biologických laboratořích prostě netopejři, jako který prostě roznášejí AIDS, nebo nějaké kraviny, Tavit. debility, prostě, co tyhle ty lidi tvrdějí, to je jako s vočkováním, prostě, jakože nás bude sledovat tady Bill Gates, co já si, kolik piv jsem si dal na Kohoutově v chalupě dneska večer, že to zajímá, tohle Tak, tak vlastně, No a teď, teď, to všechno jako jede a, a, ten stát, já mám pocit, že jako chce, ale že jako, já nevím, jestli proti tomu existuje vůbec nějaká obrana. Jo, existuje. Musíte ty lidi hodně vzdělávat, musíte mít kvalitní školství, musíte je umět učit kritickému myšlení, musíte se s nima bavit. <kly> Nemůžete asi jako primárně začít jako dávat razítka na nějaký zprávy, že jsou jako fake news, Pravda, nepravda, a když se na to dneska jako podíváte díváte se na to, co ty lidi jsou vám schopní tvrdit do očí a i lidi, kteří mm. jsou kolem vás, mm. tak jako nějaký, jako žít v nějakých parametrech, že něco je pravda nebo nepravda, je úplně jako bláhový, protože já mám pocit, že ty lidi mají dojem, že pravda je pocit. Že když oni budou tvrdit, že ten zapalovač je bílej, tak a já budu tvrdit, říkají, že je můj názor, že má tuhle tu barvu, že jsme mysleli, že to je bílá. A to je, a to, a, to, je jejich názor a to je ta pravda. Že, jako, že, že, názor prostě není pravda. Jako. Názor je názor. Že? Hmm. A pravda je jenom jedna. Pravda je to, že tohle je krabička cigaret a není to Rubiková koska. Ale jako ta doba je jako postfaktická, kterou teď hmm. jako žijeme. Hmm. No, vy už jste trošičku to vlastně zmínil. Uh... Jsem se dočetl, že vy máte na sociálních sítích trošku problém s tím, když si třeba chcete zaplatit reklamu na tento typ crowdfundingu. to neexistuje. Že vám Facebook nedovolí. Nejde, ne, ne, ani, ani, Twitter. Ani Twitter, ani Twitter. Ne, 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 ne. Protože, no, protože to, je, to je přesně ono. Jo, že... A to je zase opačný extrém. Ne, jako... Protože jako vlastně ta doba je taková, jo, že jsou všichni jako hrozně jako korektní a všichni jsou takový jako Hlavně se nikoho jako nedotknou jsou nějaký jako přesní jako pravidla. A pak do toho vstoupí taková věc, jako je válka. A teď se jako podívejte, na s čím se potýká spousta lidí jako na sociálních sítích, že oni vlastně napíšou věc, která má jako logiku, třeba ji napíšu jako ostře, a ty sociální sítě je prostě bloknou, protože je někdo nahlásí. Ale účty, které běžně jako sjíždějí prostě brutální proruskou propagandu, tak těm nikdo nic jako nedělá. Ty jsou jako v pohodě. A vy, když napíšete, že Putin je chul, bych použil jako ten ukrajinský nebo běloruský termín, jsem se André Polešťuka zeptat, no, spíš myslím, že to je běloruský termín, tak, tak, tak vlastně za to vás jako 20 jako dezolátů se domluví a nahlásí vás, oni vám zablokují ten účet. tady jako já chápu, že je asi v podstatě jako správně, že není reklama na cigára, na chlast na sociálních sítích a že asi není jako na zbraně, jakkoliv je to věc, která je povolená, stejně jako cigára, ale že jako jdete před etickou komisi Twitteru a říkáte, prosím, jsme jako Jo, rozumíte, to je sbírka, která je kontrolovaná prostě jako státem. Já řekl, žádný výjimky prostě jako na brutál prostě jako neexistuje. Neexistuje, hmm, abyste hmm. Si zaplatili jako na to reklamu. Hmm. Hmm. Nejde. Na porno serverech jsou příjemnější pravidla pro reklamy. Tam můžete inzerovat. Tady, <suprát> <suprát> <Ty> to <nejde>, tady, <suprát> já se, se to napíšu, to není na to, <suprát> To není špatný nápad vlastně. Jak to. Ta, tam běží různé reklamy. No, a tam občas i chodím, tak bych tam měl tu radši reklamu. <laughs> a možná byste zasáhl z cílovku. Jo. No, já jsem se uh, taky dozvěděl, že nebo vy máte několik jazykových verzí, uh, kde lidé přispívají nejvíc v České, republice? v České republice. Nám se to nedaří jako uspokojivě rozšířit, rozšířit jako ven. Uh, máme jako Silný Slovensko, Jasně. docela dobrý Polsko, občas někdo pošle něco z Německa nebo z Anglie, ale my se spíš snažíme o to, aby jsme to vlastně, aby si tu značku někdo vzal a tam se o to někdo postaral. Hmm. Jo? Aby si někdo v Polsku vzal tu naši značku, my mu dáme ten vnitřek, vlastně celý, ať se domluví s ambasádou hmm. ukrajinskou a ať si oni vyberou na svého nezávislého tanka Anzeje, nebo jak se budeme jmenovat. To je celkem jako jedno. Jo. A, a, na Slovensku se teď pokouší taková partička lidí o něco podobného. Zatím jsou ve fázi, že sbírají peníze, to je kolem účtu facebookového aktuálně o Ukrajině, sbírají peníze docela úspěšně, který posílají slovenským vojákům, který jsou vlastně na Ukrajině. Aspoň něco. No a prý to udělat taky ruskou verzi. No to bychom rádi. A kdo jo, by a... tam přispíval? Nebo jak, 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 si to představujete? Já si myslím, že bychom se dostali k tomu Solovi do toho hlavního vysílacího času. Jasně. A to já bych strašně chtěl. On by tam si nikdo nepřispěl, jo? ale jenom, že by mu jako praskla žilka, tak by bylo jako fantastický, protože já jsem, já mám vlastně z toho radost, jo? protože já se jí podívám na, na profil, já to chci vlastně jako jenom říct, že jsem z toho dneska měl jako velkou radost, protože, protože já jsem dneska někde našel takový print screen se záběru z nějakého ruského pořadu, kde je napsáno spisok, prostě seznam jako největších nepřátel Ruska a je tam, a je tam vlajka Ameriky, Litvy, Estonska, Gruzie, Ukrajiny, Polsky, České republiky a Velkobritánska, Velké Británie. Výborně. A já jsem tady napsal tweet, taky máte radost, že patříme mezi největší nepřátelé Ruska, na té obrazovce to je skvělá společnost, to říkám nahlas minimálně, ale lidi, já jsem na nás fakt pišnej. To má, já jsem to napsal ráno, před 11 hodinama, to má 4280 lajků. Mm -hmm. a, a já jsem si, že to je super že jako jsou lidi, který, a to je každý ten like, je člověk, který si myslí, že jsme tam správně. Tam jako ze zahraničí politického hlediska. A, a, stránka v ruštině, to je čistý trolling. A já, já, myslím, že to je jako super. Stejně jako trolling je, je, je vlastně petice. No a k tomu se dostaneme, ale počkejte, je přece spousta Rusů, kteří žijí v zahraničí a ti by možná, ne? taky chtěli přispět? Já nevím. Já budu si žijící v zahraničí. Hele, my, my to uděláme. Já vám slibuji, že to uděláme a řekneme si. Hmm. Jo. Já totiž jako znám pár rusů, žijících v Čechách, kteří jsou velký odpůrci Putina. Ale většina rusů, který já znám, kteří žijou v zahraničí, moc jich teda není, ale, tak jsou jeho velký příznivci, který akorát žijou v zahraničí, protože to tady je super. Hmm. A byl jste někdy v Moskvě? Mm, nestihl jsem to. No, já jo, už se tam na nikdy nepodívám. A já bych tam nežil ani za zlatý prase. To Je prostě příšerná. Zima? Ten, no, je to, to město je ošklivý. Jo, no, takhle. Uh, uh, Hlad je jako docela hezký, ale já se jim nedivím, že jsou jinde. V Praze, hmm. což je jako prima. Hmm. Jo. Ale já, já myslím, že. že když Rusové žijou v zahraničí, to automaticky neznamená, jsou jako odpůrci toho Putina. Já bych no. tomu nedával, já to spíš považuji za takový trolling. No, to, to, co říká, to mě přijde zajímavý, protože na začátku jsem si myslel, že Rusové jsou pod vlivem té propagandy a proto oni neví, co se děje. Ale přece Rus, který žije tady v Německu nebo v Británii a přesto je fanoušek Putina, tak to není moc omluvitelný, protože on má naprostý přístup ke všem informacím, které by mohl měl mít. Já, já nejsem jako expert na Rusko, jo. Já jsem byl párkrát na dovolený v různých destinacích a vždycky, když jsem tam potkal nějaký Rusy, tak se většinově chovali jako nepěkně. A když jsem se s ním o tom bavil, tak oni, oni to mají, oni, oni milují to velký Rusko. Oni prostě mají pocit z nějakých důvodů, vybudovaný těma 40 lety toho, té doby, kdy oni po tom osvobození jako ovládali celou tu východní Evropu, že oni jsou nějaký národ, který je jako předurčený k tomu, aby všichni jako od všeho měli klíče a dělali jako vedoucí všem. A, a, můj jeden z mých jako vlastně opravdu jako překvapivých zážitků byla večeře s, s tlumočnicí v Petrohradu, která nás jako tři dny provázela jako ermitáží, jenom vlastně ženská, která studovala v Praze jako literaturu tak 10 let, byla tak o 15, bylo tak tehdy 55. A my jsme byli na nějaký jako noblesní večeři v restauraci Jamie Olivera, hmm. která tam jako je. A, a tak jsme se jako nalili a začali jsme se bavit o politice. A ona normálně jako tam najednou říká, hele, jako vy tady furt mluvíte o tom západu, ty to je takový jenom dočasný, jako to, že vy jako nejste součástí nás, jako Ruska. Takhle to jako přijde. A já jsem si v první chvíli myslel, že si dělal legraci. A on to myslel úplně vážně. A to bylo poprvé, kdy já jsem si vlastně říkal, ty, to je, to je jako ostrý. A to bylo, ještě, to bylo ještě v době, kdy jako si všichni o tom Putinovi mysleli, že to je jako hrozné jako demokrát a Aha. jak to jako všechno půjde pěkně. A ještě byli všichni ty dneska mrtví rezidenti, ještě byli jako živí a ještě to vypadalo, že ty volby nejsou úplně všechny jako sfalšovaný a tak dále. A ona už tohle to jako tam jako sázela. Aha že to prostě zase ten takový přechodní období, se zase vrátíte do té naší náruče, když nám spolu bylo hezky těch 40 let. Já. To jsem si další dvě vodky a vůbec jsem říkal, už <laughs> se o tom dál nebudeme bavit. Tak hrůza. Ale to je jako osobní historka, já nevím, jako nakolik je to jako platný a zobecnitelný. Ne, ono, už jsem se tady o tom, s tím bavil, o tom bavil s několika těch hostama a většinou jsme došli prostě k závěru, že to je jako kulturní problém ruská který teda by the way se ani nevymění tím, vím, dárek pro Putina, ale nevymění se ani tím, kdyby to s tím Putinem šlehlo, tak Ale to... ono se zas tak moc nezmění. V tom no ]měním ne, jak bychom se o tom zrovna shodovostí, jsem se o tom, jsem byl na nějaký schůzce s nějakým člověkem, se o tom bavili a, a já jsem říkal, já jsem ve svém životě manažerském, že jsem jako furt dělal nějakého ředitele posledních 20 let, tak jsem se mnohokrát setkal, že bylo situaci, že jsem měl třeba nějakého a a ten člověk se nejevil jako úplně dobře pro mě. Já jsem si říkal, to by bylo tak pěkný, kdybych ho jako odvolali. A oni ho odvolali. A přišel někdo daleko horší. <laughs> a já jsem vždycky vzpomínal, a to je přesně ta situace. Jako, já. Že já si vlastně říkám, ty tak jako teď se může stát to, že on třeba jako odstoupí, umře, vypadne z okna, všechno možné. A kde je jako napsáno, že se tam neujme vlády nějaká klika šílených generálů? Hmm. Kde je jako napsáno, že, že, pod jako někým, kdo bude jako nový panovník v tom Rusko, se ta země nezačne jako rozpadat. Nezačne tam občanská válka, která vyvolá jako masový nebo masivní masivní jako uprchlickou vlnou směrem do Evropy, protože už takhle ty lidi na tom nejsou jako dobře. A tam žije prostě jako spousta lidí. A, a to je ten samý problém, jako je mezi Jižní a Severní Koreou, že Hmm. Jako všichni si říkají, že kdyby ten režim jako v té severní Koreji skončil, tak se z toho ta jižní Korea posede, protože co oni udělají s těma lidmi, kteří se jim nahnou přes ty hranice za tím jako lepším životem. A já nejsem žádný diplomat, nejsem žádný analytik, uh, jenom vlastně trochu jako doplňuju to, co říkáte vy, jo, Že, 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 že jako smrt toho Putina daleko jako nic neřeší se, alespoň myslím já. No ale dárek mu rozhodně poslat můžem. <laughs> Takže uh, já ještě připomenu tady, uh, tady web dárek pro Putina respektivě a adresa www.zbranipodukrajinu.cz a kdyby člověk se teda potom tom našem povídání tady rozhodl, já koukám 304 milionů. No, Češi. a pod tím, je, pod tím, je, ještě miliarda, myslím 200, která tam dotekla do 4. května, kdy jsme vlastně tu, tu, zprávu, že to vynulovali, ale jsme se to převzali jako my. Jo. jo. No tak, teďka člověk po našem vyprávění tak se rozhodl, chci, chci přispět, tak co, co má udělat? Takže má si koupit tričko, předpokládám. Ale jako tady jsou různý, my jsme tady jako. my jsme... Dejte nějaký návod. Ale buď to můžete tam dát nějaký peníze, ale když už tam nějaký peníze dáte, tak si můžete vyzvednout jako odměnu. Takže si můžete vyzvednout, když to odskrolujete takhle, je tam třeba magnetka se skazem od prezidenta Zelenského. Což je super, protože tohle to, když dělal Michal Kubal, rozhovor se Zelenským, tak mu strčil papír a fixu. A on napsal tady jako sláva, tady pod tím je to napsal, když to rozkliknete, tak to ví, tak pod tím je sláva Ukrajině díky Česku s úctou Volodymyr Zelenský. Hmm. A Michal to nazdílel na Twitter a já jsem ho požádal, jestli by nám to mohl jako dát. A on nám to dal. Já jsem se nechal ukecat, že jsme vyrobili nejstrašnější marketingový předmět. To je prostě <laughs> jako, to je prostě magnetka na ledničku a, a ale funguje to prostě. Funguje to a a a te chtějí. A nebo bych teda doporučil, když by někdo chtěl se jako pobavit, tak by Máte My máme deskovou hru, no. My, má, my jsme jako vytvořili deskovou hru. která pro Putina. Já jsem pro Putina, která spočívá v tom, že každý, kdo, když ji hrajete, tak nehrajete za Rusáky, protože to nikdo nechce. A, a, a cílem, cílem té hry je doručit do, do Kremlu bombu a po cestě narážíte na různé jako agenty. agenty a různý máte jako úkoly, jako že například tam je třeba, že jdete na večeři s finskou premiérkou a ráno máte takovou kocovinu, že je třeba dvě kola neházíte. Jo? Nebo že třeba donesete, třeba donesete domů tašku s nákupem daně drábový. Můžete opět políček dopředu. Jo? A, a strašně jsme se u toho jako vyblbli. protože jsme u toho hrozný množství alkoholu, jsme to vymýšleli. A myslím si, že to bude, já se na to hrozně těším, že se to zahraju, protože dneska to, je, dneska je to, dneska to bylo vyrobeno. Mm -hmm. Zejtra to vyráží do jablotronu do skladu a ve středu to začínáme rozesílat. A je to, hra je docela drahá, stojí 2222 korun, ale je drahá, yeah. protože všechny ty peníze jdou, jdou na podporu ukrajinské armádě. Pak máme Mikinu Russian Invaders, což je Mikina, která je inspirovaná starou známou prostě počítačovou hrou, mm -hmm. kde tady, když se na to jako podíváte, tak my jsme tam dostali úplně všechno. Tam jsou drony Bivo, je tam tank Tomáš, je tam mm -hmm. to, že hrajete level zálužny, což je čtyřhvězdičkový generál, který řídí jako ukrajinskou armádu. Máte 10 tisíc nábojů, což je množství jako munice, kterou my jsme tam poslali v jedné sbírce. A dole je skoro 100 000, a to je vám zakázáno vysvětlovat, co to znamená. Dobrá. Pak je tam merch Královce, nějaký jako trička, a, a, takže si to Královec, můžete... No, tak, No jasně, takže že my jsme se spojili s Královcem Kral, prostě. S okay. a, a, a takže tam, když no. tak, tam věrujete peníze, tak super, a když si, a můžete si za ně vyzvednout prostě nějakou hodině. A to, na co vybíráte teďka, aktuálně, tak je peněz, mobilní tak protivzdušná jsou... obrana Viktor. Právě, právě ano. Viktor, tady již ano. zmíněný na začátku. Ano. Ano. No a aby jsme uh, lidi motivovali, uh, tak... Uh, do jaké míry, jako ve skutečnosti, tak uh, ten jeden Viktor, například, uh, nebo set uh, 15 Viktorů, tak v té válce může hrát nějakou roli. Ale je to, Hele, jestli já si to celá náhodou mysl... třeba není prostě jenom plivnutí do moře. Jo? Hele, do ale já tomu nevěřím, protože je ne, to takhle. Uh, Víš, když nám poslete jeden tank, jo, tak je to, tak je to, někdo se to může smát. Jo. Já kdybych spočítal, a někdy to udělám, já bych spočítal mediální zásah zprávy o tom, že Česká republika, že lidi v České republice se složili na tank, tak jste tam v milionech dolarů. Hmm. Jako kde to všude jako bylo. Jako zahraniční lidé. Ano, ano, to je jako obrovská jako zpráva pro Ukrajinu, že někdy nějaký Češi se po tisícovkách složili na tank a poslali ho tam. A Viktorové jsou ten samý příběh. Jako jednak je nějaká, jako můžete se tomu jako smát, že to je jako jeden tank. Ale takhle, válku vyhrávají tanky. A tank mít a nemít, jsou dva tanky rozdíl. Že jo? A co vy víte, třeba to je právě ten tank, který jako, jako někoho jako trefí, nebo, nebo, co vy víte. A už jenom to, že tam putuje dalších 100 tanků, je prostě skvělá zpráva. Jo? A 15 vektorů, 15 vektorů jako spolehlivě si myslím před těma dronama jako v ochrání, jako středně velký městu, který má 30 -40, 50 tisíc lidí, když je dobře rozmístíte. Kdyby to zachránilo jeden jediný lidský život, tak to prostě za to stálo. A, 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 já si furt myslím, že je lepší jako dělat něco, než nedělat nic. To bych podepsal. A, takže www.zbranipadukrajinu.cz, váš skvělý projekt. A... Je jen můj, teda ten projekt je hlavně týkou... lidí, kteří tam posílají ty peníze, jo? protože jako já bych tady mohl jako blbnout na kvadrát, kdyby jako se nenašlo Těch lidí je, když si pojedete nahoru tady, tak tam je někde množství lidí, tam je e, e, tak 79 tisíc lidí, téměř 80 tisíc lidí, jako už přispělo od 4. května na tenhle ten účet, což je hmm. jakoby hodilý. Hmm. To je prostě hmm. super. To je Hradec Králové. Nasně, no. <laughs> Uh, Hráč králové. No, je to, je to krásný, jakoby moc pěkný uh, projekt a jsem rád, že něco takového vzniklo v České republice a myslím, že je úplně zasloužená lupa. A uh, jdeme se podívat na otázky divářku, co vy na to, mm. jestli někdo k tomu něco má. Proč my vysíláme živě? Řekl jsem vám. To. No, já. <laughs> Víte to vůbec? Jo, jo, já se na vás je tady uh, od Dave Sna, který píše dnes super host. No tak to, je, to není otázka, ale. Já si odtahuje. to dám ještě na oslavu jednu cigaretu. <laughs> je tady uh, placený donate tedy, uh, od Michaela B, který píše uh, jeden z mých nejoblíbenějších profilů na Twitteru. Děkuju. A právě je tady otázka, jak se ho vypořádává s kritikou dezolátů. Hele, normálně prostě já jim vždycky napíšu hezký přání, který končí pápa. Občas jim třeba napíšu běž do prdele, debile, nebo něco takového. A někdy si vám dobrou dá. Na... Hele, mě to nevadí. Jako, jako já vlastně, vlastně, já víc lituju lidi, kteří jsou jako hloupí, jo, než ty, kteří jsou zaplacení. A ono si velmi rychle jako najdete proti tomu jste jako obrněné. Jo. A teda nutno říct, že ten účet je skvělý v tom, že on má hrozně jako věrný fanoušky. Jo. A já, jak moc nemám času, tak když se tam objeví nějaký takovýhle člověk a začne tam do toho jako rejt, těch různých pozic, tak oni ho zlikvidují úplně ty, jako, ty kolem, tak já ho vždycky potom jako jenom zablokuju a, a, ten účet má hrozně jako skvělý a silný jako fanoušky a sledovatele, to je prostě fantastický. Mm -hmm. No vlastně vyděláte komunitní marketing, dá se jo, říct, jo, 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 ve výsledku. Jo, jo, jo. A... My jsme to tady vůbec neřešili, ale je třeba říct, že vy, kromě toho, že teda děláte teďka marketing k tomuto projektu, který je extrémně důležitý, tak vy jste jako mediálně, jak to říct, ve mediálně velký matador, no? řekněme. Profláklej. <laughs> Vy jste pracoval třinát, například 13 let na TV Nova, ano. dělal jste vedoucího vydání, pak zástupce šéfredaktora, ředitele zpravodajství a publicistiky. A z, z, v roce 1994-1997 jste dělal a, v televizi premiéra, redaktor zpravodajství. To byla ano. prima, ne? V ještě, no, to byla premiéra, protože v 93. Ale To, ale to byla roc, vlastně. No, to ano. Pak se přeměnila na primu. Ne, ano, to byla premiéra, která se pak přeměnila na primu. To jsem ano. ještě chodil natáčet uh, reportáže na tiskové konference. No a se vám po spravodajství, po televizi někdy? Já jsem teď dělal poradce pro televizi Seznam. Dneska zrušili si zprávy, kde jsem tam jako radil a co s těma zprávama udělal. On zase neradil dobře. A to je běh na dlouhou tráť. A to je, to je, víte, ty média jsou, ty média, mě ty vždycky říkali, ty velký kluci mě vždycky říkali, hele, ty média fungují tak, že to je jako, jako loď. Uh, Imho, uh, když si máte před, si představíte, jak jezdí jako tankery, jo, vozejí ropu, tak když jako, ten tanker nejede moc, jede nějakých třeba 6-7 uzlů, to je relativně málo, třeba 10-12 km v hodině jezdí tyhle, ty lodě. Když vy tu loď chcete zastavit a dejme tomu, že byste ji zastavil jako v Praze, tak ona zastaví v Děčíně. Hmm. Když si ji chcete zatočit, tak to je podobné. A ty média takhle fungují. Jo. Že vy ty nějak jako nastavíte, když to nastavíte dobře, tak vlastně jako ta doba, kdy vám jako, než od vás ty lidi odejdou, tak je relativně jako dlouhá, pokud hmm. neděláte jako strašně velké chyby. Ale když to nastavíte špatně, tak hrozně dlouho trvá, než se k vám ty lidi vrátí. Hmm. A je to běh jako nenápadný. musíte podpořit to strašně jako peněz, a to není něco, co se dá vyřešit jako za pár měsíců. To jsou většinou jako treky na roky. Hmm i když chcete jako zavádět jako, jako nový mediální značky a tak dále. Takže mě to prostě takové je no. život. A mně se po médiích vlastně moc nestýská, protože já si myslím, že média nejsou v dobrý situaci a nečeká i nic dobrýho v této zemi. A t, ani ty, ta velká média typu právě třeba celoplošné komerční televize. Teď Nova Prima jsou už desítky let na špici v rámci jak si komerčního vysílání a nevypadá to, že by je něco mělo ohrozit. Nova má teďka svoje vojo. Hele, já už jsem ve věku, že jsem vždycky, že jsem jako pochopil, co tím mysleli ty lidi, kteří mě vždycky říkali, že, že abych jako dokázal chápat přítomnost a představit si budoucnost, tak musím pochopit jako minulost. Jo. A já si dovolím takový jako exkurs. Jo. Tady za bolševika nebo za socialismu to bylo jako velmi jednoduché, Tady byly prostě nějaká jedna televize, tam měla dva kanály, bylo jedno rádio, ty měly tři kanály, tady byly nějaké noviny, největší právo, mladá fronta, jako lidová demokracie, sport, svobodný slovo, pár časopisů květy, prostě malý set. A všichni, jako, vy jste vlastně, jako neměl tehdy šanci se ty věci dozvědět jinak z těch médií, jo. Vám to někdo řekl jako v hospodě, a nebo média. No, pak přišla jako nějaká revoluce, tady všichni jako začali zjišťovat, že to je vlastně super, že každý má nějaký názor, teď to začali psát, vycházely knihy, hrozný množství jako časopisů, rádia, televize a, a naburáceli jsem ty nadnárodní evropské firmy, které prostě sem přišly skultivovat ten trh. A začali těm lidem říkat, my jsme tady proto, že jsme sem přišli vydělávat peníze. Protože informace jako taková je normální zboží. Hmm. A vy s ní jako obchodujete. Pepa Klíma to v jedné knize popsal hrozně hezky, to je kniha, krásné, Loď s kde on tam popisuje, jako, že to na vlastní oči vlastně dováželo vlastně tu reklamu jako těm klientům, od těch klientů prostě k jako těm příjemcům. To snad těm, řekl pan Železný v těm, těm divákům, v té řekl, době, řekl, a teď to takhle jako vlastně všechno jako fungovalo. A bylo to jako zalitý sluncem, jeden obrovský mejdán. Já jsem teď, já jsem nechci, aby mě někdo jako chytal jako za slovo, jo. Ale, ale, já mám třeba pocit, že to byla doba, kdy čtvrteční magazín Mladý fronty, v kterým je televizní program, vycházel v nákladu milion kusů. Hmm. A teď to byla doba, kdy ještě nebyly ty internety a pokud jako byly, tak to používali jenom lidi, kteří měli tlustý brejle a dva doktoráty z ČVUT. A ty lidi teda furt hltali jako ty informace. No jo, jenomže potom se to začalo trošku jako proměňovat. A najednou vznikly první i e dnes a seznamy a teď jste najednou měl v tom portfoliu lidi, který už jako když si šli večer sednout do půl osmi k televizi nebo ráno koupili noviny, tak už měli nějaký informace o tom, co se přes ten den stalo. A tahle ta skupina lidí se najednou zvětšovala, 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 zvětšovala. A teď najednou přišla krize v roce 2008, začali všichni šetřit, šetřili na reklamách a média provedla první jako hustou vodu, jako škrtů. Já jsem v životě vyhodil víc lidí, než jsem přejal třeba, jsem hmm. o tom potom přemýšlel. No a pak už to šlo jenom jako z kopce, jo. Protože <hým> vyměněla se vlastnická struktura, Tyhle ty velké mediální firmy, jako bylo no je Prese Presse a, a, a Ringier, odešly z toho trhu. Z mnoha různých důvodů si ta média nakoupili jako čeští investoři, jak kandidát, nebo, politici, nebo politici a tak dále. A ať už ty lidi, jako jejich důvod, proč to koupili, byl jakýkoliv, tak oni samozřejmě jako si to koupili proto, <hým> aby jim to v první řadě jako splatilo ty úvěry, které si na to jako vzali. Protože to není nic jiného, že to vydělává peníze. Teda s výjimkou samozřejmě veřejnoprávních médií a několik jako málo projektů. A veřejnoprávní média nechávám v té diskuzi jako úplně stranou. A teď najednou ty šéfredaktory začaly řešit jako ty ibidy a, a ty rozpočty a, a každý, kdo si myslí, že ty média jsou <coughs> nějaká jako znešená věc, která je tady snad pro Boha proto, aby to třeba jako říkalo pravdu nebo nějaké názory. Ne. Ty primárně to slouží na vydělávání peněz. To je Komerčně. něco jako továrna na cvičky. Jo? Hmm. Že Prostě jako vyrábíte cvičky a ty prodáváte. A máte nějaký zisk. Tak máte jako nějaký médium. To jsou jako sekundární věci, že to máš nějaký vliv. No a teď jste v situaci, kdy vy dost dobře jako nedokážete u těch takzvaných jako starých médií, nebo médií starého typu, hledáte ten obsah, jo? Protože vy víte, že dneska každým rokem, nebo každým měsícem se zvyšuje jako objem lidí, který konzumují ty zprávy jako online. A který je konzumují jako on demand, kdy oni chtějí. A teď si představte, že vy jako plníte noviny. A to jste v úplně jako paradoxní situaci, že víte, že 85 lidí, který si je ráno jde koupit, už ví, co se včera jako stalo. To znamená, když jako hoří Brandeis, a je to zpráva číslo dne, tak jako prodat noviny s titulkem hoří Brandeis je úplná blbost. Protože ty lidi o tom ví všechno. Není prostě rok 95 nebo 2005. To znamená, usilovně hledáte témata, který vám ty noviny prodají, přičemž víte, že to, co by vám je mohlo prodat, to znamená ta takzvaná jako vlastní zpráva a ta investigace, je úplně nejdražší věc ever v té novinaři. A že to prostě nikdy nezaplatíte. A v téhleté zemi, kde se nic neděje a kde 85% zpráv je o tom ne, že se něco stalo, ale že někdo něco řek, tak nema, jo, nemáte šanci. A, a takže si začnete, a to je to samé v tom onlineu, ta konkurence je jako ohromná, ohromná. A teď vlastně vy víte, úplně smrtícím způsobem máte nějakou umělou inteligenci, která vám na ABC testuje titulky, která vám skládá ty homepage tak, aby byly co nejvýkonnější, ale zachoval jste plus minus automu stvář toho spravodajského serveru. Jo. A jsem pracoval jako fitnessu, e já a jsem to vždycky říkal, že tam někde musí být nějaký jedny kozy, jako, jo, aby tam bylo něco jako klikacího. Dneska, když se podíváte na homepage toho e tak je dost dobře, se na to budete dívat, tak uvidíte, který ty, který ty články tam jsou, jako ty, který tvoří ksich toho brandu. Hmm. A ty, který, ale který tam je jsou. Moc nečté, ale ano, ale, tam a, a, a pak jsou ty, kteří se klikají, no, aby se točili prostě. A teď ještě do toho všeho to není tak jako jednoduchý, že si jako, že každý, komu to budu vyprávět, tak mi řekne, no ale tu nemáš pravdu, protože ty inzerenti z logiky věci, z těch novin se teda přesunou na ten online, jenomže tam jako se skrývá velký problém a to je tohle. Dokud ty lidi byli u těch desktopů, tak tam to funguje tak, že tu stránku máte nabrandovanou, máte tam ty bannery, který vám jako jezdějí. To znamená, vy, když, abyste jako prokrastinoval 10 minut u ignesu, e dejme tomu, tak když to budete dělat u počítače nebo u notebooku nebo u tabletu, tak skonzumujete nějaké množství reklamy, kterou, i když to nevnímáte, si jako prohlídnete a odklikáte ji. Jenomže množství lidí, který začíná konzumovat ten obsah na mobilních telefonech, a který rok od roku raketově roste. A dneska je to tak, já přesně to číslo neznám. Ale vsadil bych se, že to je více než 65% lidí, který konzumuje obsah na mobilních telefonech. Tam už takový reklamní plochy nemáte. No a zase na druhou stranu máme influencery. a Ale vy jste se mě ptal na ty velký klasické média. Já. A takže vlastně jako v podstatě tyhle... Takže ty... jinými slovy, místo toho, aby ty peníze tady tekly do Mafry, tak oni tečou nějakému influencerovi. Takhle, jako? jestli jako, já si nemyslím, že to je takhle. Jo. Já si spíš myslím, že ty peníze, které dřív tekly jako do Mafry, dneska tečou třeba na YouTube nebo do Google. Hmm. Že tečou do, do kanálů, který jsou vlastně do Facebooku. A pak tečou mě. A pak tečou jako vám samozřejmě. <laughs> jako jo. A že vlastně jako ty domy, které byly jako postavené, a nemluvme furt jenom o Mafře, je jich jako víc, vlastně všechny tyhle ty velké klasické domy, samozřejmě ne, z logiky ne. věci dělají všechno proto, aby jako dokázali nabízet, a nic proti Mafře, aby dokázali nabízet těm klientům a těm agenturám jako slušný prostor. Ale bohužel, tady proti ním hrajou i třeba jako velký, silný globální hráči, toho Google nebo toho YouTube a všech dalších jako Twitteru, Facebooku, TikToku, tam vy všude dneska můžete, do toho vlastně existuje neuvěřitelné množství eh, jako alternativních spravodajských kanálů, a teď, když říkám alternativní, nemyslím tím jako dezoláckých, jo? ale myslím, myslím třeba, třeba tím, že, myslím třeba to, že, že, my když tady spolu sedíme, tohle je normální publicistika, to si spolu jako děláme, že jo. A není to čistý jako zpravodajství, ale určitě ty lidi, kteří se na nás dívají a kteří se na nás budou dívat ze záznamu, hm, tak my jsme ukradli, my dva, a vy jste je ukradli jako možná i klasické médiím. Hmm. Možná jsou to ty lidi, kteří si kvůli tomu nepustějí jako nějaké jiný pořad, který a prostě se to víc a víc rozmělňuje, když tady jako sedíme, tak tak projekty mediální tohoto typu jsou fantastický v tom, že, že, mají vlastně velmi nízký vstupní náklady, proti samozřejmě těm klasickým médiím, že vy nemáte budovu Nebo z log... ta maskerka, co vás tady no, ne, voláte, tak to, vstupu... Myslím hlavně to, že nemáte budovu s logem a sedmnáct asistentéka. To dva, Jo, dobře, tak jo, dva půl ředitele. Ale jenom, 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 prostě, proč o tom mluvím? Mluvím o tom proto, že, že všechny tyhle ty velký domy na celém světě vlastně zoufale hledají nějaký nový způsob monetizace. Paywall. Paywall. No jo, jenomže co jako zakrýváte zakr za paywallem a jak vám to jako funguje. Že? A, a e, já upřímně řečeno ze světa neznám moc jako příkladu, ale možná se mílím, kde by tyhle ty velký mediální domy jako přišli na nějaký jako univerzální většinový obsah, který by mohli schovat za tím pejvolem. Jo, to, že dobře fungují keci a politiku e, e, s bohoušem pečínkou. Jo, ale to je velmi to je specifické. A čím to je, že jim to funguje takhle skvěle? Hele, to je stejně, jako když se mě bude ptát, proč funguje, proč funguje, přepište dějiny. Jo. Oni si prostě našli velmi specifický způsob komunikace s cílovou skupinou. Způsob, kterým oni tohle to dělají, to podle mě by nemohl produkovat žádný velký mediální dům. Oni ostatně jako začali v reflexu. Že? Hmm. A, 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 nakonec se s tím reflexem jako nepohodli a odešli. Jo? A oni si prostě, ale bacha, těhle projektů, který, já vím, že vy taky máte pevo nebudu vás povídat, jak vám to jako funguje a nechci jako znát ty čísla. Byla bych jenom oni nich že u nich ta čísla znám. Jo? Ale myslím si, že těch projektů je který nějak jako žijou s tím pejvolem, je u nás tolik že je spočítáte na prstech jako v obou dvou ruk. To mi musíte vysvětlit, o co tam je. To je projekt televize Branda. Ta Agáta, já si myslím, že není pitomá. Má to docela hlavu a patu. To jsou média, které jsou mimo jakoukoliv jako kontrolu. Já jsem byl u zrodu TNCZ. A za to jste dostal tu anticenu? Jo, za to jsem dostal tu anticenu. Já udělám takový jako teoretický exkurs. My jsme vždycky s velkou oblivou, když jsme dostávali ty data na nově, tak jsme pozorovali, co televizní noviny dělají jako s populací. Ty lidi se nemili, nechodili na záchod. Z toho mě napadá jeden Primaňů. To bylo obrovský fiasko. Tam byl ten redaktor v tom štábu a vodí kolem něj měl asi 62 jako kamer, který vytvořili jeho hologram. Koukáte na Slavíky? Znáte takový ten pocit, že se díváte na televizi a je vám trapně za ty tvůrce? Tak hele... Karle. Nebude to jako jak si navrhovat do půl jedenáctí, ale do půl dvanáctí, protože na to potřebujeme vydělat o šest milionů víc. Máme tady projekt DVTV. Oni měli kontrakt s Bakalovým, aktuálně CZ. A za mě je jako velká otázka, jak to bude fungovat. Všiml jste si toho, že v tom veřejném právním médiu ta efektivita práce je trošku někde jinde. Když jsme byli v tom rádiu, už jsem to jako cítil. A vy byste podepsal petici proti co? Měl? Nepodepsal. Řeknu vám, proč.